Tak zdravím u dalšího videa, tentokrát o našich zvířátkách. Tadyhle oni bydlej, tady ty naše kozičky. A co dneska uvidíte? Dneska je Silvestr a protože se blíží, ať chceme nebo nechceme, jaro, tak během 2 měsíců by tadyhle ta kozička měla mít kůzlatá, táhle ta bezrohá, další ta, co je schovaná, ta jde za tím kozlíkem, jenom kousek vykukuje. Jo? Hned po nich potom táme ta tmavá, to je Adéla, tadyhle růža. Jo? A ta Adéla s tou růžou, to jsou naše nový kozy. Ty budou mít někdy v březnu kůzlata. Tenhle ty už to čekají na konci února. A protože je pořád ještě dojím z minulé, když měli kůzlata, a dnešek je vlastně poslední den, kdy jsme si řekli, že už přestáváme dojit, protože potřebujou, aby měli potom ve výjimku, aby se jim tam udělalo to mlezivo, to kolostrum. Krkavci nám tady letí. Tak musíme přestat dojit a dnešek jsme si stanovili jako poslední den, kdy budeme dojit. A myslel jsem si, že by stálo za to vám ukázat, jak jsou kozy chytrý, jak si dokážou pamatovat věci, pořadí, že umí de facto možná i trošičku počítat, že když jdeme dojít, tak jde nejdřív bezdroha, to je lízinka, jo, potom po ní jde julinka červená, takhle jí říkáme, tam má červený objekt julinka, tam je vykukuje, tak, teď se ukázala, to je ono, a po ní půjde tadyhle zelená julinka, jo, tady hezky na konec. Vík, bohuši, neboj se, my ti nevezmeme, neboj se, nevezmeme ti. No, je tvoje, vík, je tvoje, no jo. Tak, tohle je teda scénář, takhle by to mělo vypadat, tak doufujeme, že to tak i bude, jo, že kozičky nás nesklamou. Jinak začínáme tím, že jim dám trošičku šrotu, oni si ho zbaštěj a pak přijde lízinka, dovnitř dostáje tadyhle, jo, tam přijde, aby jsem jí podojil, potom po ní přijde ta červená a tadyhle nakonec je ta zelená a ve finále dostanu ještě tadyhle, jim hodím potom na zem nějaký ten chlebíček na kostičky na krénink, který mám pro ně jako odměnu, takže to je de facto takový podmíněný reflex. Takže já jdu jim dát ten šrot a uvidíme, jestli kozičky splní to, co vám tady o nich povídám. Tak, šrot už mají, koukněte, jak se do toho pustili. Někdy se u toho perou, někdy ne, ale spíš s většinou, jo, teď to bylo krásně vidět, že každý chce urvat co nejvíc. No, ono to není moc velký, ony ty hlavy tam jen tak poskládají. Chtělo by to něco většího. Tak. A až to zbaštěj, tak zavolám na tu lízinku, ta začíná a uvidíme, jak budou poslouchat. Jak jsem říkal, budu mít v ruce připravené kostičky na chleba. Jo, to bude jejich taková odměna za to, že přišli, za to, že mi postojí udojení. Jinak toho mlíka už je opravdu malinko jenom, protože už to končí, už je dojíme půl roku, nebo přes půl roku. Takže je to takový symbolický, ale každý litřík je dobrý. No, vylizujou, co se dá. Poslední zbytky. Tak, pojď, lízinko, pojď, půjdeme. Pojď, půjdeme podojit, pojď. No to je šikulka, no tak jdeme, pojď. No pojď na své místečko tamhle, to je ono, tak. Červená už se jde připravit. No má čas ještě, nikdy se dvíhají, vík. Tak. Opole zmi kousek dopředu. Tak. Vždycky, když se dojejí, tak přežvíkuje. Podívej se, jak má
Tak červená jde. No pojď červená, pojď půjdem. Pojď, pojď. Ty se bojíš toho světílka, viď? No jo. Jako když svítí sluníčko, víš, to se vůbec nemusí bát. No dívej, se to tady tamto toho lízenka má. Tak a žádný předbíhání, holky, jasný? Tak, pěkně do řady. To je ono. Pěkně do řady. Tak. Lízenka je hotová. Tak. Tak. Červená jde, červená, víš? Ty ne. Ty ne. Máš ještě čas, ty nepředbíhej. Ty počkej hezky tam. Tak. Dobrý, stůj, stůj, stůj. Stůj. Tak. No jo, no jo. To musíme očuchat, víš? Co? No jo, už na tebe přijde řada. No to víš, jo. Tam je chleba, víš? V kapse. Ty o něm víš, dobře. No jo. Ty už se nemůžeš dočkat. No jo, v kapse je chleba, to víš, že jo. A ten dostaneš za odměnu, víš? Za odměnu. Podívej se, jak ta červená drží hezky. No jo, o tobě mluvíme. Tak, hotovo, hodná. Takže bude střídání. A je dáme odměnu červené, že hezky držela. Tak, a teď jestli přišla ty věď, už může žít. Tak, pojď na její místo. Tak, pokulec mi dopředu zase. Tak, a stůj. A ty už běž domů, běž? Domů, ven. Tak. No a jo. No je to poslední lejní, holka. A takhle vemínko nalitý. No se to střebá, viď? A už to bude hotový, viď? A je ta zelená, ta... Když jí potom řeknu, že už je konec, tak ona okamžitě odchází, ty ostatní ne. Tak hotovo, hotovo. No šikulka, to víš, že jo, hodná holka. Tak a teď bude chtít chlebíček, víš, za odměnu. Tak jo, tak ale venku ti ho dám, tak běž, běž. Běž, tak, už tamhle ostatní. Mlíčko nevylili, že to poslední. No to víš, že jo. Hodný jste. No, to zbaštěli. Tak. Tak jdeme. Díky, díky kořičky. Díky za mlíčko a zase za dva měsíce, nebo za to díl vlastně, no za dva, za tři.